Balo točí tady, zachrání tě z nudy, ty se máš. Zatočíme kolem, všichni jedním sborem, ty to dáš. Krásně se točí, i když je to už jen mým. Valotoč. Takže ahoj, já jsem tam u dnešního Valotoče a dneska se zatočíme kolem a jdeme si zahrát jeden kompeťák s naším agentem. Tak jo, jdeme točit. Tak jo, jsme na našem kole, už nás tady zbývá jenom 5 agentů, což je Sky, Sage, Yoru, Raze a Brimstone. Je šance 2:5, že budeme hrát healera, protože se netěším, zahrál bych si radši Raze, na Raze mám chuť jak se mině. Bude nás takový mech, to je celkem jedno, že ještě hrát Sky. No, jdem si zatočit a uvidíme, co nám padne, možná padne ta Sky. Brimstone nebo Yoru? Brimstone, dobře. Teď se zbavíme vlastně Smokera posledního, ok, jdeme na to. Tyvo, zase Breeze. A, by mě zajímalo, jestli někdo uděláte to, mapu, jako mapu jsem hrál nejčastěji. Ne. Napište si mapu, jsem hrál nejčastěji s tomhle co. By mě to zajímalo, protože to je fakt jako Breeze. A Fracture, jo, furt. A furt, a furt. Nemůžu hrát třeba Splity, protože tam asi už není pár let. No. Čau načenci Valorantu, tu je editor tohto videa a samozřejmě, ak hrajete Valorant a trošku se mu venujete, tak viete odpověď na tuto nie otázku, ale viete povedať to, čo Sláva spravil zle, takže prosím, kto vie správnu odpoveď, respektíve kto vie Slávu upraviť, napíšte to dolu do komentárov a ďakujem. Inak na druhou series, jestli niekdy bude třeba, jestli o ní bude zájem, tak budete asi muset počkat, protože mám v plánu vyexpit druhého. Už dělám expit druhého účtu, nebudu tam hrát rankedy, jinak bych neměl rank. A pak potom bude mít druhý účet, bude čistý se všema agentama. A chvilku to zabere. Right here. Minus 90. Viper. Jako zajímavé mě počekat, co čekáme. Prosím. Tam stříleli půl hodiny. Pěkně. Good job. Nice job. One maybe in smoke. No. Next to the smoke. In smoke. Oh. Ty vole, oh. Ona fakt kempěla na mojí pozičce, moje pozička. Ona kempěla na mojí pozičce, ty vole, to jsem fakt nečekal. Phoenix, let's go safe. Go with team, please. Sell Vandal, please. Ne, je to kokot, dobře. Takže máme kokota v týmu, nádhera. A už teď jsem nasraný, prostě. Už teď mi vadí? Prostě teammate. Good job, Phoenix. Intelligence. A prostě... No a potom nebude mít na nákup. Tak a já si jdu aspoň proto. Launching smoke! Now it's gonna come. Go B. They will pick your brim. I will don't pick. One defender spawn. One's at 80. Spike
right here. What the fuck? Kam ta kulka letěla? Low. A že ten manuál nám to vyhrál, beru zpět, ty vole, ale jakoby... To jsme měli jako většině z nás echo, tak dobrý. Další asist. I like it. Flash, flash, jet flash, on stairs. Ani... Jo, mám asist od Phoenixe, dal z toho sobě. Pět asistencí! FK. Network problem, not here, that's what I'm saying, network problem. Probably orange. Oh, he's behind us, guys. Do you want to have a bit assist? One enemy remaining. Yeah, kill me, Peachy. Hello! Oh, holy smoke! What? What is he in a shimla? One enemy rem- Enemy down. Guys, I'm coming for 10 or 15 assists, okay? Co vole? Vážně si stojí tady na close ta píča. Co vole zlo? He's backside. Thanks. Nice. Jet with operator. Nice. Viper mid probably or behind. Good job. Nice. Nice. Asistence jedna, dobrý stonks. Drink some water. So unlucky. Yep. To, to co mě dohání, to ne. Oh, ona čeká za tím pilarem. Two elbow. To je pěkný shit. Both elbow, one right close. One enemy remaining. Nice, last elbow. Elbow, elbow. Yeah, yeah, close. Prosím. No. Hit on the way. Take spike. Like, just take spike, go away. Go away, go away. Prosím. Over here. Co zandává cápek? 10 seconds left. Spike planted. My ult is ready. I think he will come from our spawn. He's low, mate. Huh? No that. I think behind, behind. I bych chtěl být co, než aby behind. To je tak právě expect, že to očekáváš. Just wait, just wait. Don't peek, just wait. Just watch your back. Watch your back. No, just fucking relax, let him play, you did. You did? Nebo you dead? Chtěl říct, no, nevím. Sakra. Unlucky. Nice try. Yep. That's what happens. No, it's not like just let him play. Yeah, but like he got 3 kills and you still want to tell him what to do. Like what the fuck? Close up. One enemy remaining. Good job, nice. Já jsem zrovna vytvořil takovou krásnou cestičku k tomu spajku. Easy. Left, left. Right here. On you? Okay, come.
Já jsem jim zahlíd zbraň. Elbow. Trolling, jsi trolling. Jsi trolling, already. Jet low. Down and out. My ult's ready. One enemy remaining. Report Sage, the enemy Sage. She start trolling. Třeba mě s nožem v ruce, že jo? Mid. Mid. Yeah, she's in. In. Inside mid. Nice. Yeah, I know. Headshot. Oh yeah, you guys. Mid, one mid. Too long, I think. Ne, má nečeká přímo za rohem, já to měl hodit. Don't die. Good job. Bye, have a great time. Have a nice day. Tak jo, tohle byla krásná, jednoduchá a rychlá hra. Že jste stihne kokot. Have a nice day, motherfuckers. Yes. Uvidíme se u dalšího Balotoče pro týden, se hezky a ahoj.